To nechci slyšet. Kdo se tady na mě usměje? Kdo se na mě tady usměje? A... No kdo? No kdo? No kdo? Mám tě polechtat? Mám tě polechtat? Je tam taťka. Je tam taťka, no jo, řekni nám. Taky vem, no. Ovčíka. Počkej, babíňame letadlo. Počkej, Karuško. Mami, chci stát. Mami, já chci, aby na mě přistálo. Mami, já letadlo přistálo na mě, mami. Mami, letadlo přistálo na mě. A pomazdí se ze segrou.